Nazdar lidičky. Bořek Stavitel SRO. Jasně. Tak. A kurva je to. Tak divně s tím sklo, jak se můžeš koukat z výstraně na pistoli. V životě jsem schody neviděl z výstraně. Tak a v dnešním díle, abych vám to tak popravdě řekl, vůbec nevím, co bude mít. A to se podá. Kajra to vymyslí určitě. Víš, ani nevím. Jo, já si tady budu. Ty si tam hraj nahoře. Jo. Já si hraju, no. A já si budu hrát tady dole. Tohle bych měl mít, tohle taky. Snad. Až to je. To ne. Ano. No jo, to je paráda, když takhle si můžete krásně šáhnout do toho. Jak bych to řekl česky mezi nohy. Jo, špatný joke, špatný kanál. Nevadí. To letělo někde o kiláček vedle, no. To byl opět. Tak, tady vytvoříme. Tady zničíme. Jo, tady kdyby to, tak musíme pochválit tady pana Huntera. Och, děkuji. Tady udělal krásný baráček se střechou a domluvili jsme se, že to uděláme jako ve stínu přesýpacích hodin. Jo, přesně jako může, tak. Jako může se stát, že to Hunter třeba během půl hodiny ještě zbourá, protože se nám to třeba nebude líbit. Ale to může říkat dobře. No, sice jsme na stejném mikrofonu, takže... No, když jsem slyšel. Jo, tak dobře, tak já budu dělat překvapenýho. Ale Hunter, nechceš něco říct? Osobno. Asi bys to měl zbourat. To a kutě. Já mám kutě. Je to takhle? Kur. Já. Vymnul Hergot. Kutáš celé men. 5, 6, 7, 8. No. Dlouho jsem to nedělal, jo. Tady, kde. A co děláš? No, tady si hraju. Kamení, víš? Jsi říkal, že budeš řešit něco na to lítání? To ještě ne, jo. Vyštěl jsem se na to. No jo, cože. Takže to by mělo jako fungovat jako jak tam bude. A co? No tady zkouším, víš? Zkouším si věci. Jo, to by ti mělo fungovat jako plachtidlo, to je dobrý, ale... Ten prstínek, co jsi mě dával, nebo? Mhm. No, když skočíš a zmáčneš mezerní, podlidí to. Ustupíš seš vysoko. Aha. Jestli ho máš u sebe dvě. No u sebe. Nasadil jsem si ho, nebo? Ne, stačí ho mít v inventáři. Nebo jestli jde nasadit, tak si ho můžeš... Jako skočit? No, skočit a držet. Vyskočit a držet.
Počkej, až se mě doplní lehátka. Ne, to ti, to co? A? Můžeš ji vřít? Nebo... No, tak to teda ne. No tak to vyskočil se, ale nedržel jsi to. Vyskočil jsem a držel jsem mezerník. No, jako... A stalo se ti přesně tohle, jo, hele. Ty se na mě, jo. Aby vyletím nahoru, nebo... No ale ty máš nějaký křídla na sobě. Je počkej, to já mám taky. No, hele, teď to. A držím to. Musíš to držet. Jakože jednou klikneš, že vyskočíš a pak to ještě jednou klikneš a držíš. Jo. Ne, nic. Jo, a když to rozklikneš a najdeš na to myší, prosím tě ještě, no. Tak tam je Chicken Wing Cream, jo, Flight of the Maestar Beast, no. Used 1 GB. A pak no. Máš to Grind Power a tam se ti píše co? 1/0. Aha. OK, tak. To chápu, proč ti to nefunguje. Tady dostaneš 4 tyhle. A vyzkoušíme to. No přiložil jsem tam. Tak. Měl jsem tady kamaráda na chvilku. Tak. Můžeme se tady vrátit. Nebo zkusíme. Tady když přijdeš ke mně, prosím tě. Počkej. Jasný. Sem, se mnou. Když tady na to najedeš, tak něco ti to ukazuje. Grid power 1/0. Mhm. Tak, máš krumpáč u sebe, prosím tě? No. Tak, vypiš si tady ty dva. A zase je tam polož. Tam na ty místa, jak to bylo. Tady vlastně. A tam pod tu hlínu, na tu hlínu.
Tak. Jo, 1/30. A teď to vyzkoušej schválně. Jo, 1/30 už to na tom mám. Vlastně to funguje jako elitra. Jo, funguje to. No tak akorát to každý musí mít sám. No, jo, to tak je to super. pohodím. Akorát, že s tím nemůžeš lítat, no. No, tak nám to aspoň na ten fall damage je dobrý, protože ten se mě teďka i šíkne zrovna. Tak a takže když jsme teda v tomhle tom, tak to budeme moc tady, máme účko. A můžeme zkusit vytvořit tohle teda. Měli bychom na to mít, takže 4 Dark Materi, 2 Diamanty, Dark, 1, 2, 3, 4 a Diamanty, 2, 2 jsem řekl, kurva. Tak. A hele, kolik se nám splnilo nějaké? Jo, Watermill. A 2900, super. No. 3600. Takhle. A teď budeme muset, aby jsme si mohli ring. Si ho hodím A. Funguje tady Ačko nebo ne? Jo, funguje. Tak a budeme potřebovat tohle ještě. Tohle, tohle, tohle. Tohle, tohle, tohle. Takže lead. Máme lead. Máme. Takže tady na to potřebujeme 4. 8. Tyjo, tady to je dost náročnější. No to nevadí. Aby nám to zabere trošku díl. Takže když jsem musel jít tak silně. Se nebude muset vymýšlet nic extra složitýho nadále. Dobře, možná dva staky si vemu, nebo 4. Redstone, dva staky. Číček gold jsem tam viděl. Tak a začneme. Tady potřebujeme kůži. Máme kůži? Myslím si, že jo. Iron, iron mám. Ale jistě si to nejsem. Alea. Musím to potřebovat, ale jsem. Jsem taky. Nemám kůži. Čekej, tak já kouknu. Koukni ještě tak k sobě. Aha, tak nemám taky. OK, tak aspoň to bude záživnější. Jo. To bude kurva zavnitřnější. Rotten Flash a Alchemy a Mana Pool a to už si doma. No jo, máme Fortnite, máme ne. A Rotten Flash. Fortnite máme mít. Když bych si měl dát do Redstone Formation 4 ty 4 Rotten Flash, tak by si ti z toho měl stát mimo ledu. Já ty mody tak sakra miluju. Tak, kůžičku máme. Se najíme. Takže takhle naučíme se kůži.
Takže pak budeš mít jednu v tom. Česce. Česce. Tak a to jsem potřeboval na tohle teda. Takže. Op, aha. Je super, že to už má, že prostě všechno má svoje. Svoje recní kopadě IMCčka. No, to je ono. Kopadě. A sulfury potřebujeme. Máme sulfury. A, no jo, máme sulfury dost. No, takhle. Tak si dobře pamatuju. Ne, ten tam byl. Takhle. Jo. Flux kapacitu naučíme, dáme do čestky. Tak teď potřebujeme tohle. Tohle máme, tohle vytvoříme, to je easy. Easy peasy, jak dva cheesy. Jo. To si musím vzít. Tady se potřebuje, je to potřebuje tohle, takže to můžu dát nejč tohle. Tak, teď potřebuji teda tohle. Tohle mám. Máme silver. Myslím, že snad jo. My, já, nebo nevím jak ty, ale já mám. Tohle nevím, jestli mám, aha, to mám naučený. Tohle taky už. Tak, lít. I kdybych to neměl naučený, tak se naučíme. Tohle Iron Redstone, takže na to bychom měli mít teda všechno. Reaktank dynamo, vůbec nevím, čemu to je. Kinetic energy. Fluid fuel. A teď tady nám něco chybí. Nechybí. Takže to se taky naučíme, ty potřeby myslím dva. Teď bychom měli mít všechno. Máme základní jetpack. Wow. Ale to nekončí. Ano, pověs nám o tom víc, Horste. Horste, no ty vole, potřebuji Invar. Nepamatuji tu emisi, jak se dělal Invar. Ježiš, tak to si fakt nespomínám. Ne, induction smelter, nemáme induction smelter, Horste. Co budeme dělat, Horst? Kurva, fix. Budeme muset udělat induction smelter, a zbyne. Jo, tady stačí. No. Fire a nickel se dělá zase jak. Počkej. Podívám se do přítele shopu. Prosím, ať tam je něco invar. Kurva, není. To bylo ten druhý, co jsem potřeboval. Nikl, to možná mám nikl, ne? To ví, že mám nikl, takže induction smelt. Takže potřebuji využít nějakou čestku na herbek. Tak, super, takže induction smelt. Indu, jak mohu. Induction smelter. Mělo by taky easy. Tohle mám, kopr. Tohle. Jo, počkej, cože to tam jsou. Já nemám invarový to kolečko. Já potřebuji. Já šprdel, že potřebuji udělat invarový kolečko. Když na invarový kolečko potřebuji induction smelter.
na invar jako takový. Tak co to kurva je? Jak prdel ze mě, ne? O dobře, no tak bude mít jenom... Tak já myslím, jak to bude mít krásně na dlouho. A ono hovno. Ono nic. Nemá kapacitory, kde říkej. Grains of Infinity Golden Copper. Grains dělá si jak? V shopu. OK. Myslím, že dneska budeme lítat jako úplně v klidu, bez žádných problémů a... Ono nic, jo. A ono nic, jako no. Ty jsi určitě nechtěl, že jo, to je jasný úplně. Já jsem nechtěl, no, to já se přiznám, ty jo. Na co ty potřebuješ lítat, víš, přece. No, přesně. No tak, až to doděláš, tak už na nic. Třeba bude hotová stavba. Co jsem zase udělal? Zbytečnost bylo. Co jsi udělal? No já jsem udělal banku, že jo? Já nechci banku. Tak jsou, abych si mohl někdy nabíjet ten jetpack. Se dělá nabíječka na jetpacky. Už si to nepamatuju, kurva. A z jakého je to modpacku? Simply jetpacks, ale... No to nevím. To jedno, tam se dá i nabíjet jako všechny možné věci. Ale já nevím, jestli jmenuje zrovna ten terminál. A je to vlastně, z čeho je tohle? Thermal expansion? Myslím, že toho jsou pulverizer, jsou induction kompaktor magma. Co dělá tohle? Až to hledáme. Takže tohle. Takže tohle. Koper, tohle. No easy. To je easy. Takže. Tohle dvakrát. Takže jak se jmenuje ta poslední tečka. Coil. Je, ale to je jedno. A frame. No je tam vytvoj kraftit, ne? Naučíme, dokonce nám to splnilo quest. Něco. Tady se vlastně vyjde jen tisícovka. No. Tak to dám sem. No. Tak, už se to nabíjí. Parádička. Horste, už se to nabíjí, už je to.
Torste, už budu lítat. Ale ty ne. Jak si mi to mohl umět? Řekl jsi se to. Tak já teď stavím barák, tyjo. Se na mě vysere. Kdo že řekl, že se na tebe vysere, to jsi řekl ty, já ne. Nevím. Au. No, já. Aha, dobrý. Au. Jo, jak to vypadá 3Dčku, je to takhle dřív nevypadalo. Si naposled pamatuju. Co? Ten jetpack, že vypadal takhle hezky. Kdybych chtěl náhodou, čistě jenom náhodou, chtěl upgrade tohoto krásného jetpacku. Jo, když teda tam to by nefungovalo, tam to nefunguje. Chtěl bych náhodou teda jetpack. Tak potřebuji stejně jak tyhle. Prostě už se blížíme k konci našeho dílu dnešního. Jo. Jsem zemřel, kde mi jde. Už natáčíme nějakých 27 minut. Ještě dost času. Potřeba bych Nickel Chicken, jo. A Nickel Chicken. To dělá s Blazer Chicken a Cactus Green Chicken. Cactus Green Chicken. To by se dalo udělat. OK, to máme. Dobrý. A... Kdo ten Blazer? Blazer Chicken se dělá s Gold Chicken a Lava Chicken. Dobrý, no. A Lava Chicken a Gold Chicken. Lava Chicken se dělá s Nether Quartz Chicken a Cold Chicken. A nedokvat chicken se dělá. To se prý z ničeho nedělá. No to už se dodělá. Ne, to se nedodělá, to se přímo udělá. Jo, fakt že ne. A co takhle invadový sítl? Nechtěl říct Invar City, víš, ale na to stejně potřebuješ Invar Ingo. No to je ono. Že to nám asi moc nepomůže, no. Počkej, já se schválně podívám teda. Projdu všechny možnosti. Inovatečí kon nic. Fodnejska nic. Induction smelter tak nic. Tady to nic. Tady to. Tady to nic. Nic, nic, nic. Jedině nějaký alloy kiln, s kterým jsem v životě nedělal. A co? Z modu Immersive Genius. To se dá udělat, aby jsme mohli mít environment. To se, by se dalo udělat. To jsem v životě neslyšel. Nebo, jo, alloy kiln z Immersive Genius. Nebo Iron Furnace z Immersive Genius. Nebo... Hnedka jsem moudřejší. Ne, tohle nic. A nebo, pozor, alloy smelter, že mi to zapadlo. Ukáž, počkej, a jak se schválně dělá alloy smelter? To je tohle.
tuhle. Always melt this iron ingotek, food nejský, stone beeru, simple machine. Jako nechci nic říkat, ale vypadá to fakt docela dobře. Já vím, jestli nejlepší. Nejlepší v úkolování, víc. To je nějaká tma tady je, dole. Jo, musíme to osvítit ještě nějak. Ale nejsou nějaký světla pěkný. Já ale opravdu pěkný. Jako jo, opravdu, ale opravdu pěkný. Jiný neberu. Glowstone, Begatouch. Tady máme nebo nemáme. Co pak já vím? Kudu máme lava kirava. Tak ještě tohle vyzkouším, než to ukončíme. Kurva. Když se tady bouchlo. No, jako nic to moc neznělo. Ne, nic. Pojďte. Yes, mám invar ingot. Napíš lantern, ne? Není tam něco na lantern. Ne, já už jsem našel, počkej. To není tady na lantern. Tak bylo něco zničeno. Yes, mám. Tohle už nepotřebuju, tohle taky. Takže. Magmatik. Když se nám celý vztah. Takže tady udělám tohle. Naučíme. Počkej, ještě zkusím s vámi jenom tohle. 4. Jo, tady. Jo, coilky potřebuji redstone, iron. Takže coil. Je to tady. Budu se taky radši naučím. Jsou dva, jsou tohle, tin,
Invader, jak to? Už tenhle ten kapa. In. A teď by to mělo být snad i všechno. Yes. Okay. A teď už to jenom, jo, teď potřebuji ten. Tohle. Yes, kámo. Tak se ale nemáš náhodou barvy, cactus green a červenou? Netka, počkej. A. Já green nemám. Nemáš? Bohužel. Mám jako hodně toho mám, jo. Ale. Yes, takže tohle by teda teďka v tomhle případě. A máš pak ten ring další. Ten by měl. Jo, ten by měl fungovat jako jetpack. Super. Co? Tady dole, tady v tom, počkej, jak vypadnu. Jo, kdybych chtěl tuhle slepičku, tak ty mám. To slepičky mám, ale spíš potřeba barviva. To je dvě. No to, tak vem tuhle jednu slepičku, tady jdej do toho. A no, ona bude pomalu, ale bude generovat. A ještě tu červenou. Jo. Ale my si tu červenou máme, nebo ne? To dává kam? Je? A kam to generuje? Do těchto těch? Jo, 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 do nějakýho. Který jsou plný, teda. Počkej. Ono to má tady ještě 4 místa u toho u sebe, víš. Jo. Když si vám a tady s tou rukou. Jsi zmizel? Ven? Je tam. Kremlin tady slepíce. Aby byli co nejrychleji na světě. Já to mám asi tu chicken land. Tak já ti krmím, mám nevět, čeho. Teď čím jich je víc v té koji, tak to je rychlejší, jo. Už
teda líp. No. Tak jo, a takže jak jsme na tom dneska? Časem teda? No, s časem jsme na tom, takže máme 40. Takže já bych to dneska viděl. Myslím, dobrý, dneska jsme dokázali udělat. Myslím si, že taky okay, no. Jetpacky. Máš jetpack? Nemám jetpack. Jo, vlastně ten přes ten prstínek, jo. Takže a příštím dílu třeba nebo do příštího dílu takhle buď u Hunter, anebo u mě, já dochystám na ten poslední nejtěžší a to je pak, kamaráde, je paráde. Mu se pak říká jetpack. Tak ještě si tady odezdám klesník, nebo penízky. Tak, mám krásných 18 000. Super. Mít, ne, 18, ale 50, tak si to koupím, ani to nemusím dělat. Tak jo, takže děkujeme za shlídnutí. Jo jo. Budeme rádi za like, odběr. Komentář, odběr. A hlavně zvoneček. Ano. Takže jo, takže tak čau. Se mějte. Čus, čus. You should know me, right? On the half of replica.